Zoubky jsou v pořádku, ale je tu ještě něco, co není na první pohled vidět. Krvácejí vám někdy dásně, vidíte? Hrozí vám paradentóza, ale žádné strachy. Potřebujete speciální ošetřování. Zkuste zubní pastu Lakalu a hned uvidíte, proč se jí říká aktivní. Stahuje dásně, obsahuje laktát hliníku a další látky, které vznikající paradentózu zastaví. Ano, Lakalut aktiv proti paradentóze. Dnes musím být upravená. To je vítr, ale mé vlasy drží. Do každého počasí Taft. Londýn, mrholí jako vždy, ale můj účes drží. Do každého počasí Taft. Řím, slunce pálí, ale mé vlasy zůstaly ochráněné. To byl den. A můj účes je perfektní. Do každého počasí Taft lak, Taft pěna, Taft gel, pro krásné vlasy i účes od firmy Schwarzkopf. Styl Brodinová uvádí nový televizní seriál. Díl první, vlasový a tělový šampon. Cože? Vy nevěříte, že tohle je půl litru špičkového vlasového šamponu? Je vám to snad málo? Nevadí, máme pro vás novinku. Tělový šampon nové generace. Žádná sůl, žádná alergie, pH 5,5. Nepění, ale umývá. Vyživuje, hladí. Styl Brodinová.